Ahoj, moje jméno je Karel a jsem pořadatel jedinečného festivalu Hortus Magicus. Mám pro vás tip. Již příští pátek, 9. srpna, se v Kroměříži na nádvoří setkají dvě filharmonie. Olomoucká a Bohuslava Martinů ze Zlína. Zde pod taktovkou geniálního dirigenta Tomáše Netopila provedou Mou vlast. A to bude něco. Čili neváhejte a včas si rezervujte svoji místenku, neboť kapacita se pomalu plní. Navíc, jako malý bonus, zažijete osvícenou podzámeckou zahradu a na závěr koncert jazzové legendy Emila Vyklického. A to bude potěšení pro duši. Malé shrnutí. Welcome drink, 120 interpretů na jednom pódiu s Mou vlastí, osvícená podzámecká zahrada a jazzová legenda na závěr. To vše od 590 korun dole v odkaze. Kupujte hned, protože není jistota, že tuto reklamu ještě uvidíte. Těším se na vás.